Čau to lidi, vítám vás u dalšího videa, který jsem natočil a není to vystřihnutý ze streamu, takže si toho sakra važte. A važte si toho ještě víc, protože tady se mnou můj velice, velice dobrý kamarád Vedry. Čus. A rozhodli jsme se zase natočit nějakou YouTube stračku a tentokrát no, to... Jak se opovažuji říkat mi oblíbený hře YouTube stračka? Pardon, jako jak byste řekli vy, když to není lolko, tak je to YouTube stračka, takže... YouTube mrtka. YouTube mrtka, jo. Už seš jak Backstreet Zeddy, natočí samý mrtky, ale tahle hra je opravdu dobrá. Je to víceméně Tetris, akorát je to multiplayerový a jsou kolem toho různý minihry a lidi soutěží v tom, jak postaví co nejvyšší věž třeba, nebo jak hodně kostek tam narvou. Uvidíte sami, pochopíte to hnedka, jdeme na to, Vedry, půjď to. Já mám pocit, že jsem 12. Jo, no. Tahle hra mě omlazuje. Teda už. Ok, cože máme dělat tady? Jo, nacpat tam to, co nejvíc kostek tak do té lajny. Tady musíme narvat všechny kostky, které můžem. Je to dobré easy. Jo, myslíš jo. Myslíš jo. Já jsem vždycky na dovolený, když jsem nemohl na slunko, protože jsem háklivej a bílej a barokní, tak jsem vždycky pod širákem, pod slunečníkem hrál Tetris. Já jsem master v tomhle, na mě nemáš, hoku. Ok, to spadlo. Počkej, co? Mě to ukradlo kostky za trest! Nul. Do prdele! Ty už jsi skončil, jo? Já tady no, ještě... Když ti jedna spadne, tak ona ti to ukradne kostky, který tam máš postavený a ukončí ti to. No jo. No jo, ukázal jsem ti trik se špičatým kloboukem. Máš to tam. I got track. A jinak hrajeme Supper Cup, což je jakoby série různých miniher. Super Cup. To je zupa. Prostě. Já, dá si zupa. Polívku. Ok, tady musíme co nejrychleji udělat co nejvyšší věž, nebo splnit ten limit. A můžeme si to navzájem srát. S pelama. Což budeme rozhodně dělat. Jo, no. Nebo jako můžeme si pomáhat, ale vždycky si tam posíláme nějaký věci, které... No, jako vyloženě pomáhat si nemůžeš, jako můžeš... Jako sám sobě si můžeš pomoct, ty, no, jasný. Můžeš použít kouzlo, co ti to zlepší to tvoje, anebo posede tomu druhému. Nebo tohle. Ne, okay. já ti tam hodím taky něco. Co jsem to udělal? Práce. Ne, co to je? Kurňa, ty jsi mi na to dal balonek, teď je to pomalejší, hajzle. Yes. Yes, fuck you, Vedry, fuck you. Jo, kámo, no. Jako ne, že bys mi úplně pomohl, ale... Ne, proč padáš? Jo. Holka, drž se. Na těchto základech můžete stavit. Mám to zatím jako... Nul. Zatím to mám jako dobrý, no. Ne. Tak ti to trochu posedem. To... Ne, balonek, Kámo, co jsi mi to provedl, ty jsi mi prohodil ovládání. Cože, what? To jsem vůbec nevěděl, že tady je. Já, hele, kámo, já jsem si to stejně posral sám dost. Nice. Kurde, ať už to spadne. Ne. Jak to mám deletnout? To bychom si nerozuměli. Zůstaň věžičko, drž se. Dobrý. Fuck sake. Jo, to určitě vydrží, to určitě vydrží tohleto, prosím. Ne. Oh. God damn it. Spadni. Já se toho nezbavím. Počkej. Jo, dobrý, už se to rozpadlo. Dobrý? Jo, dobrý. Já si myslím, že dobrý. Pevný základ, pohoda. OK. Hej, nějak to vyšlo, nějak to, počkej. Yeah. Já. Wow, dobrý. Počkat, co jsem to udělal, jsem ti to prohodil. Nebo se mi protáčí, jo dobrý, uf. Je. Musím nějak tak zvládnu. Ježišmarja. Okay. Já mám kamennou kostku, nevím co to dělá. Mně už to začíná to jako trošičku tady. To nevíde dobře. Prosím, drž se. Prosím nepadej. No čím víš seš. Nějaký otazník jsem ti hodil. No děkuju. Teda až teď. Ne, nice. Tak ten otazník je o ničem. No jako on podle mě dělá. Ten otazník je o ničem. Tady máš balonek, bra. Okej. Okay. Be happy! No! Ne, nepadej! Ono to spadlo! Do prdele! Fuck! Pojď! Drž se! Ne. Fuck you! No, tam zarazím, fuck you, já neumím dělat věci rychle. Ty vado, pěkný penis, ale.
Děkuju. Tak jo, je to vyrovnáno. Dáme nějaký challenge. Nechceš dát rozinky, když prohraješ zase. Chod do piče, ty vole. Ani o tom nemluv. Jako challenge můžem dát, ale nesmí to zahrnovat rozinky. Nebo obecně bych byl rád, by to nezahrnovalo žraní něčeho, co mi nechutná. Aha, tak když ti to... Když ti to chutná, tak to je o ničem, že? To já jenom říkám, co by se mi líbilo. Počkej, fakt. Počkej, tady jich musím jako vejít 60 na tohle místo. Zase já, je, ne, musíš jich asi... Musíš jich prostě naházet 60 na to, počkat. Hodím ti nějakou dobrutku. Co to jsi mi to udělal? Halo, what the fuck? Hej, oni... Hajzlové! Mi ukradli kostku. A, cože? A ještě mě to ubralo život. Nice. A jo, to je survival jakože, že tam musíš narvat 60 kostek, aniž by ti to spadlo. Jo, jasně, pokaždý, když takže, spadne, takže je to spíš jako... Takže jakoby nespěcháš. Takže musíš fakt být stabilní. No. Spěcháš, jo, abys měl bonusy takovýhle. Počka, prostě to zamčel. Aha, já si nemůžu točit. Jo, ty jsi mi to dal taky. Okej, tak uděláme takhle a ona bude dobrá. Já jsem byl v pohodě docela. Jako já moc ne, ale tak decentně, no. Tvo 41 ještě zbláznili, ne? No. Okej, jsme na tom stejně, hrdě, dobrá práce. Ne, já mám jeden. Ty jsi, jak ty to ty svině zahodili, tak počkej. Já... Ne! Kámo, what the fuck, co jsi mi to udělal? Zahraj si na klavír, děvko. Ne, drž. To je háj tohle, ne. You motherfucker. A já jsem si to zrovna enchantnul tou bílou magií, aby to nějak přirostlo. Kámo, tak krásnou věžičku ještě nikdo nikdy neviděl. Běž do háje, fuck you. Race, zase no. Racer, jo? Well, that's racist. Tak tenhle race zandám, ale... Okej. Okay. Tak schválně, ukaž své plážový skills. Plážový... Ukaž, co jsi naučil, ty vole, já jsem ten nejlepší racist na světě. To je... Jo, to není nic, čím by ses měl chlubit, podle mě. Já myslím, že v Česku, jo. Ty jsi je protočil tu kostku! Co mám dělat, kde se točí kostka? Kámo, nice, proč to udělal? To znělo, jo, hodně zoufale. Jo, no. Ne, to se neděje, to se právě neděje. Ty vole, tam žbluňte. Fuck, no. Okej. What? Ne, počka, tam... Já mám takový dojem, že tady můžeš ještě dělat něco s tím. Můžeš to jakoby... Jo, u AI, no, to je na zandání, je to takový to kláč hodně. Jo. A to je v pohodě docela. Když to tam... To dělám celkem často. Takhle zarazit. Ty vole, já jsem se o tom dozvěděl až teďka. Dám ti no, tam... No to je dobře. Nedám ti tam raz, dám ti tam... What the fuck? To dělá jako co? Je to jako přiroste k tomu, jo? Jo, to je kámo mega dobrý. To ti to úplně strašně stabilizuje. Jo. Ne. Ty jsi taky potřeboval, koukám. Ži co? Proč jsem si ji smazal? Ne! Já můžu použít Black Magics. Já... Okej, okay, tohle by docela helplo. Jo, jak to, že se furt držíš, je to teďka tak strašně pěkně vychází. No jako mě měl se taky, ale zužuje se mi to, což mi úplně trochu jako ubírá. Ne, já jsem druhej. Ne. Why? Ne. Why? No, tady máš taky parchante. To je teď tisíckrát horší. Co, proč? No protože ty mi ji zvedneš a pak ji hodíš dolů, že jo, a ona tam vždycky spadne úplně retardovaně. Lol. O. Jsme skoro tam, hoši, to... Tady celkem fouká vítr, jako. Ajajaj. Počkej, co? Tak to nemělo spadnout, to je bullshit. Jo, tebi to tam dobře srostlo, kámo. Oh, fuck, to asi nepůjde. What the? No, žádný balonek. Kámo, mě se to... Já... No, prd. Jo, prosím, drž! Kurva. Yes, ne, moje stavba úplně sává, hajzlo. Prosím, už nepadej hlavně. Úplně stabilní základy. Ježíš, tě to tam... No, what have you done? I don't know. Kámo, já jo, konečně. Vyhrát. Drž. Ne. Kámo, vidíš, fuck! Nechápu, jak to, no, že ta tvoje taky není úplný zázrak.
Aspoň by mi mohli nechat to, co jsem tam stál s tím tak dlouho seru. Jo, takže vedeš o dva body teďka, goddammit. Ty krávo, yes. Nej, tohle bylo hodně klíč. A je, pucle, ty jsou tvoje. Jo, jo, to. Myšlení to mi jde, ok. Tak tohle, uvidíme, no. Tohle mi asi nevyjde úplně, no. Kurva, tohle. Já myslím, že končím. Aha. Ne, tak nekončím, ale strašně mi to spadlo a opak úplně enormně. No whatever, já tam prostě něco narvu a uvidíme, třeba to bude fungovat. A ty vole, to tam chci dát, ale vím, že to spadlo. Ne! Ne. What? já na to kašlu, ale prostě byl. What? What the fuck? Je to asi, šlo nějak jinak, než jsem myslel. Jo, oni ti ty kostky pak dojdou, jasně. Já jsem skončil, kámo. Já jsem skončil. Je to vůbec... Tam máš úplně jiný kostky, než jsem měl. Fuck sake. Ne, o tomhle se nebudem bavit, jo. Jo, já jsem byl úplně v jiném realmu, v jiném dimenzi. Wow. Okay, tak vzhledem k tomu, jo, že ten váš... Počkej, jak to dopadlo? No vyhrál jsi, že jo? Ej, nice. Mě to nějak přestalo jít. No. Nějak jsem, nevím, přenesl svoje League of Legends schopnosti do toho, fakt jako... what have you done? Tak ty máš taky, tady máš taky les, sežer si jo. Do prdele, nesnáším les. Motherfucker. Ne! Mně se vždycky tohle stane, když mi tam někdo hodí les. Lul. Vždycky ztratím. A máš to. No mám, no. Mám to. Okej, musíme... Tady máš bublinu, nazdar. Ne! Kámo, ty mi to trošku celý schodíš! Yes! Oh shit, get wrecked! Jo! Provedl jsem apokalypsu! Ne, ježiši... Tak to bylo fakt hodně krutý. Pane bože, what have I done? Prosím, ať to spadne aspoň. Dobrý, já chci reset. Ne, to není. Hard reset. Kud, já to nechci tohle! Okej, dáme si tady dobrotu. Lesíček, no jo. Trocha přírody nikdy neuškodí. Nic moc, já se to takhle zbavím a... Tak třeba to tam bude držet teďka hezky. A to jsem zase posral. Tak ty vole, teď mám úplně rampage, kámo, teď prostě vole, ain't no stopping me now. Ne. Fuck se... Ne, já se toho nezbavím, ty kostky! Trefil jsi nějak dobře? Netrefil. Nice. Prostě spadla. Fuck sake. Kámo, ale to mi vysvětlí, že to tam prostě, tady máš ty vole... balónek. Fuck jo, balónek. Který je o ničem. Ne, není o ničem. Oh. Kudia, proč jsi tak rychlej? Gotta go fast. No. Hele, to je tvůj oblíbený. Kámo, tam je tam seděl jak prdel na hrnec a ty mi uděláš tohle, jo. Wow. Prosím. Ty vole, jak to, že máš furt ty bonusy? To já nevím. Asi jak prohrávám, no. Ne, ale... díky! Ne! Díky! Ne! Kurva! Yes. Ne, prosím, vedry, no tak, kurva! Tak ještě, že jsme si nedohodli na žádným challengeu. Kámo, já nechápu, jak to může držet, tak se podíváš na ten začátek, ty vole. Tak ty vole. No tak to už asi neprohraju, že? Dostám tvrdý rek. No ale tak aspoň budu mít poslední slovo, survival. Ale musím říct, že si rozhodně než, nebo takhle, obstojnější soupeř než Artix. Jo. Tak to musel být Artix jako... fakt jako horrible, ty jo. On nebyl horrible, ty jsi fakt jenom dobrý, ono většina lidí nehraje Tetris po prostě dovolených, víš? Jo takhle. A teď to je prostě, já nevím, to je prostě normální myšlení, to děláš jako malej, že strkáš do různých otvorů různý tvary. Wow. Dobře, herdě.
Tady... Pověz nám, co se ještě dělal jako malej. Tyjo, já bych řekl, že v téhle hře je hodně důležitý sledování soupeře. Je, mega. Prostě nesmíš mu to hodit v dobrý pozici, že jo, když je prostě ty, jo, no. Ty negativní musí bonusy. Musí se kouknout, jakoby, no. Proč se mi to takhle odlupuje? Insta dead, počkat, co? Ne, dobrý. To spadlo celý, jakoby, spočítán jednou, jo. Tak to je dobrý. Wow. Tak to je profit. Wow. Akorát, ty vole, co já teď prostě? What have you done? To asi tam dej. Hello? Is this a klavír? Ne, to není klavír. To je mlejn. Teď budeš jak Don Quixote, budeš zápasit s větrnýma mlýnama. Yes. Počkej, way. To tam spadlo dvakrát a mě to vzalo dva životy, no tak to je... Jo, ono ti to spadlo asi na dvakrát, jako vyloženě, ne? Oh my okay. God. I'm dead. Já to nebudu hrát tohle! Já to postavím k tobě, herďo. Oh, to nejde. Hej, fakt na 17 minut to bylo. Já jsem totiž dřív streamoval Tetris, víš, já jsem nechtěl říkat, aby se necítil potupenej, ale... Tak to ne, to bude odveta tohleto. Jo, korveta. OK, lidi, dáme teda příště odvetu, teda pokud samozřejmě budete chtít, jestli tam hodíte aspoň 5000 lajků, tak s Vedrym natočíme další díl a můžete tady do komentů psát, co myslíte, že by byl dobrý challenge pro toho, co by prohrál ten Super Cup. Tak kdyby náhodou se... příští dny nestreamoval, tak víte, že trénujete Tetris. Jo, takhle, jo, budu trénovat přímo na streamu. Budu se tím chatem nechávat zase vyhypovat, že jsem kokot špatný, yes. A mě to zase namotivuje. Ti to nandat příště. Aspoň máš svou kariéru díky sobě, ne jo. Díky Hrdinovi. No nic, Vedry, děkuju ti a děkuju vám, že jste se koukali a u dalšího videa zase. Čau! I don't care.